Dobře, tak my jdeme na to. Dobrý večer, já se jmenuji Martina Štikarovská. Zdravím vás všechny u webináře Netradiční využití základních nástrojů Smart Notebooku. Já jsem učitelka na prvním stupni, učila jsem na základní škole Botanická v Brně a teď už jsem 2 roky na mateřské dovolené, takže takhle, když dělám ty webináře po večerech nebo teď i odpoledne, tak ještě předávám to, co mě jakoby ve výuce fungovalo. Říkala jsem si, že většinu už musí učitelé znát, ale jsem tam, jako si učitelé to často chválí, že právě něco nového se na webináři dověděli. Tak doufám, že to bude takhle i ve vašem případě. No a my už se podíváme právě na ty základní nástroje Smart Notebooku. Ještě bych upozornila na svůj blog martinavokounova.blogspot.cz. Píšu články jak pro lektory, tak pro učitele, takže můžete si tam přečíst třeba i o různých nástrojích k online výuce, o robotice, kterou jsem teprve začala těsně předtím, než vypukl koronavirus, tak dočtete se tam třeba i o užitečných webových nástrojích pro online výuku a podobně. Tak, podíváme se hned na první nástroj Smart Notebooku, se kterým jde dělat hodně aktivit. A my na školeních vždycky představujeme tak 2, 3, možná 4 aktivity, záleží jak na kterém lektorovi. Ale já tady mám s tabulkou 20 aktivit, protože ta tabulka je opravdu fantastická, dá se použít do všech možných předmětů, různých aktivit, ať už k mluvení, nebo třeba ke psaní. Takže pojďme se podívat na první věc, a to je práce s obrázky. Tak určitě, vy, co jste přihlášení, tak máte Smart Notebook. Víte, že tabulka se vkládá pomocí ikony v horní liště. A teď už je možné si rozkliknout tuhle tabulku, označit levým tlačítkem myši počet sloupců, počet řádků, tabulka se vloží. Nebo si můžete nastavit vlastní tabulku. A tam už je to podobné jako třeba ve Wordu, že si určíte už konkrétní počet sloupců a řádků. Můžete si tu rovnou zaškrtnout, že chcete čtvercové buňky. A můžete si nechat dokonce stále vkládat stejné tabulky. Takže takhle se vkládá tabulka. A pokud byste chtěli třeba s tou tabulkou víc pracovat, tak teď, když ji máme označenou v bloku, tak můžeme v horní liště, tam se nám rozsvítil ještě další panel nástrojů, tam můžeme určovat právě vlastnosti té tabulky. Ať už je to barva výplně, nebo barva čáry, může to být i barva textu, když tam potom budeme psát, můžeme určit i tloušťku té čáry, styl čáry a tak dále a tak dále. Takže tabulku bychom vložit už dokázali. Já si ji teď odstraním. Tak, tabulka se odstraňuje hodně těžko. Musí se vždycky dvakrát kliknout do nějakého políčka a potom se vám takhle celá označí do bloku. Nebo byste museli potom levým tlačítkem myši přetáhnout vlastně ten obdélník, ten blok přes celou tu tabulku, ale tam hrozí to, že vlastně označíte i jiné objekty, pokud je nemáte zamčené. Takže já teď už tu tabulku můžu odstranit a budu pracovat už tím, co, s tím, co tam mám připraveno. A vidím, že tady odstranit nelze, takže dám krok zpět. Tak, tabulku odstraním tímto způsobem. Tak, do tabulky můžeme vkládat obrázky.
na interaktivní tabuli, tam to krásně můžete ovládat. A vlastně s tou tabulkou můžete dělat ještě další úkoly. Takže tohle byla taková aktivitka pro prvňáčky, kde jsme mohli třeba je učit pojem řádek a sloupeček. No a teď už teda druhá aktivita s tabulkou. Práce s textem. Tadyhle jsme si už ukázali, jak vlastně vložíme ten text, ale mám tady zpětnou vazbu a můžu si třeba při testíku vložit do tabulky i správné řešení do vedlejšího sloupce nebo dalšího řádku, jak potřebujete. Vkládá se to tam tak, že tam umístím text a potom označím konkrétní buňku tabulky nebo sloupeček a přes ikonu vpravo nahoře jdu do rolovacího menu a tam můžu ještě přidat stínování buňky. Stínování to je takováhle poklička, která vždycky při kliknutí zmizí a myslím, že od verze 16, Smart Notebook 16 nebo tak nějak, tadyhle vlevo máme ještě trojúhelníček, kterým tam vlastně tu pokličku můžeme vrátit. Je to velice šikovná věc. Tak, ještě jsme si neukázali, jak vlastně vyplníme tabulku nějakou barvou. Takže ukázali jsme si to teda na první aktivitě. Je to v tom horním sloupečku, je tam barva a vlevo je barva výplně. Takže to můžeme takhle krásně změnit třeba i u jedné buňky. Tak, tahle ta aktivita je vlastně takovou alternativou cvičení na komunikaci v angličtině, kdy značkami si žáci označují, jestli něco umí a ptají se kamaráda, jestli ten to také umí. A takhle si označují odpovědi. Tak, tady bychom si měli ukázat, jak vlastně vložit tu čtvercovou tabulku. Takže to už jsem říkala, buď je to přes vlastní tabulka a zaškrtneme si čtvercové buňky. Pokud to není zaškrtnuto, tak to jde potom ještě nastavit tadyhle v tom rozšířeném nastavení, upravit velikost a čtvercové buňky tabulky. Tímto způsobem, když zvětšujeme ty buňky, tak se nám ta tabulka většinou strašně moc protáhne a protáhne i tu stránku. Takže potom je potřeba to ještě vlastně ikonou vpravo dole, která nám umožňuje zmenšovat a zvětšovat objekty a text, tak potom ještě doladit tu velikost. Co je hodně oblíbená aktivita, kterou můžeme z tabulky vytvořit, tak to jsou právě tajenky a různé křížovky. Já tady mám třeba obrázkové zadání, vy si ale klidně můžete napsat popisek vedle a je to očíslováno podle pořadí toho řádku. A my si teď takovou aktivitu vytvoříme. Já si teda vyberu nějakou tabulku, vložím. A ukážu vám ještě jednu ikonu, která je vlastně jenom u té tabulky. Je to takový čtvereček vlevo nahoře. A za ten můžu pohybovat s celou tabulkou. Dřív to bylo docela složité tu tabulku označit. Teď ten čtvereček právě slouží k té manipulaci. Ten tam přibyl. Tak a když se podíváme do toho prvního řádku té naší tajenky, tak už víme, jak si třeba označíme jeden sloupeček, jak se ho vyplníme. Barevnou výplní, aby nám označoval tajenku. Takže celý sloupec označíme, aby nám zšedivěl a potom změníme barvu. No a my jsme měli před tím prvním řádkem, nebo před tou tajenkou, tak jsme měli tyhle ty tři buňky jakoby odstraněné. Já si je zase hromadně označím, ale můžete klidně postupovat po jednom, to hromadné odstranění nebo označení je rychlejší. A dám odstranit buňky. V tuhle chvíli se mě tam udělá takový výřez, vykouslo se mě to tam prostě, takže buňky jsou pryč a tímhle tím způsobem si já jich označím ještě víc.
a zase dám odstranit buňky. Jo, a takhle byste vlastně vytvořili tajenku takovou, jakou potřebujete. Tak, kliknu zase, abych mohla pohybovat s tou jednou tabulkou a je to. Odstraním si ji. Tak a už tady bohužel není možné odstranit tu tabulku. Teď teda nevím proč, protože mám jenom jeden objekt označený, takže bych zase musela dávat úpravy zpět, až by ta tabulka zmizela. Tak, pojďme dál. A pokud budete mít nějaké dotazy, tak napište do chatu. Nic neslyšíte, přihlásila jste se později, takže napište mě prosím do chatu, jestli slyšíte. A vpravo nahoře byste měli mít možnost psát do chatu, je tam komiksová bublina. Všechno mě tady svítí, že byste měli slyšet. Mikrofon mám zapnutý. Mělo by to být v pořádku. Takže pokud vpravo nahoře najdete chat, můžete si otevřít panel s chatovacím oknem a tam mě napište dolů do takové kolonky, kam se dá psát buď své dotazy nebo odpovědi. Komentáře. No a my se půjdeme teď podívat na další aktivitu a to jsou piškvorky. Piškvorky můžete hrát se slovy, anebo můžou být třeba i matematické. A hrajou se tak, že vlastně třeba domluvený počet správně vypočítaných příkladů v tomto případě označíte nějakým obrázkem. Takže já už tu mám připravenou sovičku. A kdyby žáci vypočítali správně 20 minus 4 a učitel zkontroluje jejich odpověď, tak si můžou takhle označit to políčko právě tou svojí značkou nebo zvířátkem a už hrajou piškvorky. Tak. Takže ty piškvorky si vytvoříme z tabulky, kam doplníme příklady. To je celkem jasná věc. Dáme si čtvercové buňky, takže upravit velikost a čtvercové buňky. Tam bychom vepsali ty příklady. A já doporučuji, když už tam budete ty příklady psát, tak podívejte se, co se stane, když to přetáhnete do čtvercové buňky. Roztáhne se nám ta čtvercová buňka, už není čtvercová. Takže nastavit si nějakou menší velikost toho textu. Zkusíme třeba 24. Potřebujete to vyzkoušet, aby se vám vlastně ty čtverce nezměnily v obdélníky. No a potom, až budete mít tu tabulku hotovou, tak si připravíte nástroj digitalizace obrazovky. Je v horní liště Smart Notebooku. Pokud tam tenhle ten nástroj nemáte, tak můžete jít přes ozubené kolečko v pravé části té horní lišty a ozubeným kolečkem, tam by se vám měly otevřít nástroje, které Smart Notebook vlastně všechny ukrývá právě v té horní liště. Máme tam tři záložky. První záložka jsou činnosti a svítí mě vlastně jenom ta levá část té horní lišty. Druhá záložka jsou doplňky, tam bychom měli tu středovou část. A poslední jsou vlastně grafické nástroje. No a my ten foťáček máme právě v té levé části činnosti, jmenuje se to digitalizace obrazovky. Klidně si můžete tyhle ty nástroje všechny projít a co tam mít nebudete a bude se vám hodit, tak můžete levým tlačítkem, třeba ten tisk tam nemám, můžu teda levým tlačítkem myši chytit tu ikonu z té tabulky a táhnu ji právě do té svítící horní lišty. A jakmile se mě tam ukáže takovýhle modrý obdélník, nebo modré místo, nebo i modrá čára, tak to pustím, to levé tlačítko myši. A modrá čára znamená, že to tlačítko bude veliké přes celou tu lištu, přes celou tu výšku. A když to uvidíte takhle nízké, tak to bude poloviční, to tlačítko. Takže už tam mám ten tisk a potom to potvrdím, dám hotovo.
Příště, když si Smart Notebook otevřu, tak by tam vlastně měly ty nástroje, které jsem si tam naskládala, se opět zobrazit. Tak, já ještě půjdu do nastavení, protože tam mám dvě mezery, tak si to ještě přeskládám, aby to bylo bez mezer a dám hotovo. Takže to by bylo k vkládání nového nástroje a my si teď tu tabulku zdigitalizujeme, protože ta tabulka je interaktivní a my vlastně nechceme při těch piškvorkách, aby byla interaktivní. Nechceme, aby nám nasávala ty objekty, obrázky a text. Takže levým tlačítkem z té digitalizace, to je tlačítko, které dělá obdélníkové výřezy, si vlastně můžu na prázdné stránce tu tabulku takhle vyfotit. A dám si to odeslat do schránky, anebo si to rozkliknu a podívám se, že se mi to buď vloží na novou stránku ve Smart Notebooku, nebo na aktuální, na plochu se mi to může uložit a tak dále a tak dále. Takže já si vyberu odeslat do schránky, což znamená, že to mám v pomyslné schránce a když si přidám třeba další stránku nebo přejdu dole v panelu do jiného smart notebooku, tak to dokonce můžu vložit i tam. Je to, jako bychom udělali CTRL-C. Stisknutím Ctrl a C, v podstatě dáváme kopírovat, tak jsme to skopírovali, ten počítač si to pamatuje. A teď mě stačí pravým tlačítkem myši kliknout někam na plochu smart notebooku a dát vložit, nebo stisknout CTRL a V. Takže teď už víme, že je to obrázek, není to vlastně interaktivní tabulka. Já se omlouvám, mě teď přestal smart notebook pracovat, protože no, ale nahrávání funguje, tak jsem zvědavá, jestli to video bude potom funkční. A já se vrátím do prezentace. Ne, že bych tu měla otevřeno příliš programů, ale někdy se to může stát, že prostě, když se třeba nahrává, takže potom už ta digitalizace nefunguje dobře. Každopádně jsem to riskla, chtěla jsem vám ukázat, jak si dělat print screeny, jak si můžete fotit části třeba obrázku nebo počítači, různé okna a podobně. Tak, já ještě počkám, až mě začnou fungovat všechny ikony. No a posuneme se, doufám, na další stránku. Smart Notebook pracuje. Takže nepouštějte si zároveň Smart Recorder a digitalizaci, protože tyhle dva nástroje, nestalo se mně to poprvé, už se mně to stalo asi po třetí. Prostě při nahrávání webináře nebo nahrávání videa ta digitalizace začne zlobit a zavře vám to smart notebook. Takže to by byly ty matematické piškvorky, kdy jsme si teda schválně ještě, jestli půjde vložit, nejde, on si to nezapamatoval, ten smart notebook. Takže my jsme si vyfotili tabulku foťáčkem digitalizací obrazovky, no a vlastně tu tabulku s těmi příklady si můžeme umístit takhle na tu stránku, potom si tam dáme nějaký obrázek nebo třeba z geometrických tvarů značky. Děti si můžou vybrat třeba i fajfku, křížek, hvězdičku, srdíčko, jestli jim chcete udělat kolečko klasické na piškvorky, je to možné, křížek je tu, a takže je to na vás. No a potom ten objekt, se kterým budou pracovat s tou tabulkou, dáme nekonečně klonovat. Je to v pravém horním rohu. V rolovacím menu u každého objektu máme nekonečný klonovač a můžeme takhle hezky přetahovat potom ty obrázky na tu tabulku. Smart Notebook pracuje s vrstvami digitálního inkoustu, takže tady sice nemáme ten inkoust, ale vrstvy tu taky máme. A vlastně ty objekty, které přidáváme, jsou v té vrstvě nad tabulkou, takže budou vždycky viditelné. Tak, pojďme dál. Máte nějaké dotazy? Když tak napište do chatu. Já doufám, že ten zvuk je v pořádku. Zatím nedorazila od vás žádná zpětná vazba. Takže vás ještě jednou poprosím, napište mě do chatu, jestli mě slyšíte. No a mám tady šestou aktivitu a to je dyslektická rozcvička. Děkuju, děkuju. Je tady
od někoho napsáno, ano, že slyšíte už čtyřikrát, takže super, mám radost. Šestá aktivita, dyslektická rozcvička v tabulce. Tak je to pro prvostupňaře, ale můžete si klidně tak zacvičit i na druhém stupni. Za prvé začneme nějakou šifrou, kdy pomocí šipek, které máme tadyhle, je to vlastně druhá ikona u rozšiřovacího panelu šipek, tam si můžeme nastavit vlastnosti té šipky. To určitě znáte, jak ta šipka bude začínat, jak bude končit, třeba tak. A vlastně si vytvoříte nějakou šifru. Takže nejdříve s dětmi se to čte na prvním stupni nahoru, doprava, dolů, dolů, doleva, doprava, dolů, dolů, doleva, nahoru. No a vy si to zacvičíte tak, že dáváte ruce nahoru, ruce doprava, dolů, dolů a tak dále. Můžete si vymyslet různé nějaké alternativy, jak budete cvičit. Nemusí to být jenom rukama, zkuste třeba dát nohy nahoru a podobně. Tak. Ano, teďko vlastně tenhle ten webinář ten už byl vypsaný kdysi dávno, takže se to netýká té online výuky. Týká se to využití toho softwaru na interaktivní tabuli, ale všechno, co tady dneska uvidíte, tak na konci já vám ukážu, jak dát do pracovního listu. A třeba ten pracovní list jde dětem poslat mailem, třeba ve Wordu, a nebo dokonce jim jde poslat v nějakém online programu, kde to můžou sdílet a už i jakoby online vyplnit. Ale to bude až nakonec. On ten pracovní list je hrozně jednoduchý na vytvoření, pokud použijete smart notebook, je to jednodušší než ten Word právě. A tak, dnešní webinář se té online výuky úplně netýká, takže ještě jednou opakuju, že se to týká toho softwaru smart notebook, protože ten webinář jsme vypisovali někdy už v lednu, jo, tak tam prostě zůstal a ty nástroje, vám, které vám dneska ukážu, tak můžete použít na interaktivní tabuli nebo k tomu vytvoření pracovního listu. A nebo třeba, když budete nahrávat dětem nějaké výukové video, tak samozřejmě můžete použít také tenhle ten software Smart Notebook. Pojďme se teda podívat už na to, jak je tahle aktivita hotová, jak je vytvořena. Takže tabulka dole je zdigitalizovaná jako obrázek a přesto jsme vlastně dávali ty šipky, které tady v té šifře slouží jako návod. To by dostali děti na pracovním listu nebo jim to dáte na tabuli s tím, že si dáme třeba stínování obrazovky, ukážete jim jenom šifru, na čtverečkovaném papíru si udělají tečku a z tečky takhle vyjíždí vlastně a pokud správně budou pracovat, tak dostanou teda číslici 3. Tak. Potom můžete z tabulky vytvořit osmisměrku, že se tam vkládá text, jsme si už ukázali. Ještě bychom si měli říct, že v té tabulce ten text můžeme různě zarovnávat a podobně. Takže já zase dvakrát kliknu, aby se mě označila celá tabulka. Dám si zobrazení toho textu nebo zarovnávání na střed. Můžu si konkrétní slovo ještě upravit ten font, barvu, styl čáry, průhlednost a tak podobně. Takže takhle bychom vytvořili tabulku s osmisměrkou, akorát, že opět tady ji musíme zdigitalizovat, to znamená vyfotit, aby přestala být interaktivní. Proč? Protože do té interaktivní tabulky mě ta čára, kterou budu dělat, abych škrtla to slovíčko, tak by se mě nasála přímo do nějaké buňky a to my nechceme. My se chceme teď té interaktivity zbavit. Rozhodně existují i online zdroje na vytvoření osmisměrek, takže pokud byste chtěli vědět více, tak se můžeme klidně domluvit na dalším webináři na webové zdroje pro učitele. Já jsem svoje poklady, které jsem využívala ve výuce, tak ty už jsem zveřejnila v několika webinářích, ale pokud by byl zájem, tak je můžeme zase vypsat. Na prvním stupni můžeme použít tabulku i k matematickým řadám. Je to jednoduché, jednořádková tabulka, využiju k tomu ještě text a potom v šipkách je tahle ta krásná kulatá šipka
právě pro ty skoky nebo postup při počítání. Tady jsem využila i stínování pro násobilku, kdy vlastně i tam ty stíny můžu vracet. Ukazovali jsme si. Pojďme dál. Co už je takové těžké docela, jsou právě ty pyramidy. A v tabulce je musíme vytvářet postupně v tomhletom nástroji. Tak, vždycky se uvádí dětem nějaký vzorec, jak to mají počítat, no a potom se částečně doplní ta pyramida, ať už je směrem nahoru nebo dolů postavená. Já si vložím prázdnou stránku, protože sem už bych se nevešla, a ukážu vám, jak takovou pyramidu vytvoříme. Tak, vezmu si jednořádkovou tabulku, nastavím si velikost buněk na čtvercové buňky, zmenším. A teď pozor, s tou tabulkou se obtížně pracuje a neumí to úplně všechno. Dám si ještě klonovat, abych tady měla úplně identickou tabulku, protože tím, že vlastně ty buňky jsou uspořádané takhle pod sebou, což normální tabulka neumožňuje, tak já ji vlastně musím vytvořit pořádcích. Označím si jednu buňku a tu jednu buňku odstraním. Tak, pozor. Označení jedné buňky. Takhle, jakmile dvakrát kliknu, mám celou tabulku. Takže jedna buňka mi zšedivěla po jednom kliknutí a vpravo v té buňce mám odstranit buňky. Tak, abych vlastně přidala ještě další řádky. A já už si můžu držet kontrol a stáhnout levým tlačítkem myši a odstranit právě zase tu jednu buňku. Přidám třetí řádek. A proč to dělám těmi klony? Protože nechci vlastně po každém vložení té tabulky nastavovat přesnou velikost každého řádku, každé buňky. Takže nejlepší je to ten řádek úvodní si několikrát naklonovat, abyste si ušetřili práci. Potom po jednotlivých řádcích nastavíte barevnost a tak dále. A myslím si, že pak už je to jednoduché. Uděláte nějaký ten klíč pro řešení a vložíte tam text, zarovnáte na střed. Tak, co si tu ještě ukážeme, je přetažení do pracovního listu. To je vlastně to, co byste mohli v té online výuce použít. Já si tu vytvořím nějaký nový wordovský soubor. Otevřu si ho. Tak, nechám si ho schozený v liště. No a pokud vlastně chci z jakéhokoliv materiálu, ať už tam bude text, nebo tabulky, nebo obrázky, a chci z nich dělat pracovní list, tak pro mě, jako pro učitele, je rychlejší a výhodnější si to všechno naskládat do smart notebooku. Takže já si tady vložím třeba ještě ale já nevím, jestli mě někdo vypíná mikrofon. Mně se teď stalo, že se mě to rozsvítilo a píplo mě to, že prostě nemám otevřený mikrofon, ale
Teď doufám, že mě slyšíte. Mně to vždycky pípne. A teď se mě to teda rozsvítilo, ale už doufám, že to bude všechno v pořádku. Sama jsem jako na to nesahala, no nevím. Snad tady není nějaký duch. Jo, ale že se mě to tu samo rozsvítilo, to nechápu, protože já tu mám ještě ovládání vedle u mikrofonu, který mám teda od sebe hodně daleko na kabelu. Aha, na to vůbec nesahám. Tak dobrý, tak mě teda poslouchejte dál a já budu povídat o tom pracovním listu. Takže máme tady text, obrázky, čáru, prostě spoustu objektů. Mám tady dole připravený Word v liště a já si označím vlastně všechno, co budu moct. Tady dole mám ještě poznámku. A tím, že jsem to označila levým tlačítkem myši a přetáhla jsem vlastně takhle tou myší všechny objekty, mám je v bloku a můžu je takhle hromadně uchopit tím levým tlačítkem myši a táhnout dolů, až mě ten kurzor té myši najede ve spodní liště právě na ten Word. Tak ten Word, já si musím ještě připravit. Teď to bude fungovat. Držím levé tlačítko myši a táhnu všechny objekty nad ikonu s Wordem, kam vlastně ty objekty jenom stačí pustit. A mám to tam jako jeden obrázek. A pokud bych vkládala do Wordu tadyhle jeden obrázek, potom text, čáru, tyhle všechny pyramidy, tak mě by to trvalo strašně dlouho, než bych u každého objektu nastavila obtékání. Takhle já to můžu udělat vlastně všechno najednou. Pozor ale, s tabulkami někdy bývá problém, když je chceme skopírovat. Takže já si tu třeba ten jeden řádek, jo, tady už mám seskupeno, ale tady to nemám seskupeno. Takže tenhle ten poslední řádek té pyramidy já si dám kopírovat. Kopírovat a do Wordu bych si vložila jenom ten poslední řádek. Odentruju to. Dám CTRL-V a vidíte, když kopíruju, tak ta tabulka vypadá úplně jinak, než když jsem ji takhle hromadně označila a přetáhla. Takže to kopírování ne vždycky funguje. Třeba na ten obrázek a text by to fungovalo, na tu čáru taky, ale bohužel ta tabulka nám to vždycky jako rozhodí, ten pracovní list a vizuálně to není v pořádku. Pojďme zpátky do Smart Notebooku. Už víte, jak si udělat pyramidu. Tak a další úkol je písemné počítání. Vlastně máme tady takovou šablonu pro písemné sčítání a třeba násobení. Můžete si ale udělat klidně i na dělení. Kdy stačí teda zase vložit tabulku, zdigitalizovat si ji a přesto se dá červená čára. Potom, pokud chcete třeba dětem udělat příklad 32x16, třeba tady a bez těch mezivýpočtů, tak jim dáte vlastně zadání toho příkladu, doplníte červené čáry a buď si tabulku vyfotíte, aby přestala být interaktivní, anebo si ji celou teda přetáhnete právě levým tlačítkem myši do toho Wordu například, odkud to už jde potom tisknout. Akorát nám tady vlastně vznikají ty okraje, ale když jsme předtím vkládali těch několik úkolů, těch několik objektů najednou, tak nám tam vznikl jenom jeden okraj, ne kolem každého toho objektu, což je velikánská výhoda a strašně to šetří čas. Pojďme rychle dál. Máme tady ještě třeba možnost využít tabulku při výuce obsahu čtverce, obdélníku, trojuhelníku, kdy tady určitě už si dokážete představit, jak to vzniklo. Vybarvila jsem jenom několik těch buněk, kdežto ten trojuhelník, to už je taková záhada na výpočet toho obsahu na prvním stupni, ten trojuhelník, ten jsem udělala z čar přes tabulku, takže tabulka je zdigitalizovaná. Tak, 12. do angličtiny například, příprava ke kódování. Máte napsat nebo popsat cestu, jak se dostat například autem až do obchodu. Tak, aktivita vznikla tak, že jsem tabulku vybarvila vlastně šedivou barvou, někam vložila do buněk obrázky a tady se to dá ještě podbarvit zase jinou barvou, tyhle obrázky jsou teda zelenou. Zdigitalizovala jsem a přesto jsem dala čáru, víte už jak udělat šrafovanou vlastně přes ty čáry
a styl čáry. Tady se to dá nastavit, i její tloušťka, barva a podobně. Takže to bylo tímto způsobem, všechno je to potom zdigitalizované, takže print screen. Třináctka, to je moc hezká věc, stovkový čtverec, kdy vy si tam za prvý můžete vyvozovat třeba ty násobilky a znázorňovat. A to tím způsobem, že si pomocí plechovky nahoře, stejně jako v malování, označujete třeba násobky deseti a potom vám to tam udělá nějaký obrazec. Na druhou stranu zase můžete zadat jakékoliv příklady, aby vám tam vznikl nějaký obrázek. A to je třeba dobré i zadat dětem, aby vymysleli pomocí tabulky a na té interaktivní tabuli se to krásně potom zkontroluje, znázorní. Tak, čtrnáctka. Když učíte přechod přes desítku, je fajn využít tabulku, která má 20 buněk, 10 a 10. No a vlastně pak už stačí jakýkoliv objekt si dát z galerie a vkládat postupně. Takže pětka je znázorněna červenými jablíčky, osmička zelenými jablíčky. A je jasné, že osmička se musí rozložit na 5 a 3. Mimochodem k tomu existuje ještě widget, to bych měla zdůraznit. A widget je nástroj, který je online a dá se stáhnout, ale jenom do konce června. Ten widget se jmenuje Summing Tool a to je nástroj, který vlastně obsahuje už takovouhle tabulku a při nastavení vám ty objekty už rozdělí. Prostě je to jakoby krabice, která přijme jenom 10 těch objektů a ty 3 by byly mimo. Takže tu osmičku, kterou jsme přidávali, ten sčítanec už by to potom samo rozdělilo. Takže doporučuji stáhnout Widget Summing Tool, je to na Smart Exchange. Pokud byste nevěděli, kudy na Smart Exchange, tak já vám to ještě můžu ukázat na mém blogu, který jsem zadávala na začátku, je to martinavokounovablogspot.com. Tady máte možnost se orientovat pomocí nadpisů těch článků a potom vpravo nahoře je možné vyhledávat. Když si tam dám exchange, tak je to třetí článek, hledáte staré stránky Smart Exchange a tam už máte cestu, jak se k těm widgetům dostat. Tak, tady je přesně ten návod. A záložka, kde si widgety stáhnete. Je jich tam přes 50 a v nové verzi Smart Exchange těchto webových stránek, což je vlastně alternativa ke stránkám ve škole.cz, akorát je přímo od Smart Technologies, tak v té nové verzi těch stránek zatím ty widgety nejsou. Uvidíme, jestli je tam doplní. Pokud si rádi hrajete, můžete s dětmi využít tabulku i k odkrývání obrázku. Je to hra Kufr, kdy vlastně si nejdříve vložíme nějaký obrázek na plochu smart notebooku a přes něj si dáme tabulku. Tak. Já si tabulku můžu ještě lépe potom přizpůsobit, když si ji umístím na ten obrázek. Takže teď je to teda jenom odhadem. Chytím ji vlevo nahoře a přesunu nad obrázek. Ukážu vám to vlastně jenom částečně. Takhle to funguje, že odkrývám tím stínováním ten obrázek, jenomže tadyhle ta nová tabulka není průhledná. Takže celou si označím dvojklikem a můžu se posunout do záložky vlastnosti tabulky. Je to ta čtvrtá záložka zhora vlevo a máme tam styly výplně. Pardon. Takže tady se na této liště, na té ose dá nastavit průhlednost té tabulky. A já to mám teď zrovna jenom u jednoho políčka, takže já musím kliknout tak, abych opravdu neměla ten kurzor jenom v té jedné šedivé buňce, ale musím si označit teda také hromadně celou tu tabulku. Tak, tím pádem pracuju s vlastnostmi všech buněk a můžu si je takhle nechat zprůhlednit.
Tak, ještě si dám stínování tabulky, přidám přes rolovací menu vpravo nahoře a teď úplně zprůhledním teda tu tabulku, to znamená, že ty čáry nejsou vidět, ty byly původně černé, podívejte se ještě na to, černé čáry zmizely, když tu průhlednost nastavím úplně na minimum, no a můžu takhle postupně odkrývat. Pěkné by bylo, kdybyste tam měli třeba i jako u hry lodě napsáno ještě, že to je sloupec ABC a řádky očíslované, aby děti vlastně museli se strefovat vlastně tím průsečíkem těch souřadnic. To bylo pěkný. Tak, jsou tu nějaké komentáře nebo dotazy? Já počkám chviličku, ještě se napiju a vy mě když tak napište do chatu. Takže zatím se nic neobjevuje. A pojďme se teda podívat dál. 16. je hra lodě a to můžete hrát několika způsoby. Buď s tím stínováním té tabulky, anebo bez ní. Takže tady hledou vkládat vlastně tyhle ty objekty, které si vytvoříte taky třeba pomocí tabulky nebo pomocí čtverců. Zadáte dětem, kolikrát se mají vyskytovat na té ploše. No a vy klidně do té tabulky můžete psát, takže do těch lodí už můžete vkládat nějaká slova, která spolu budou souviset. Takže je to na vás. Pokud tam vložíte jenom geometrické tvary, nebo k tomu dáte text a vlastně to stínování té tabulky při hromadném označení všech buněk se dá velice jednoduše nastavit, že se nám ta tabulka zakryje a to stínování je teď tady v tom velice výhodné. Tabulku můžeme použít jako generátor dominových kostek, když si vytvoříme dvouřádkovou tabulku o dvou buňkách. No a pak si na ní nastavíme nekonečný klonovač a potom můžeme vkládat jakékoliv obrázky do prostředí smart notebooku, upravit si jejich velikost. Vidíte, že to je tabulka, je interaktivní, že mě vlastně ten obrázek takhle nasála a dá se tam vkládat i text, takže zkombinovat to už potom můžete, jak chcete. Připravíte si ty kartičky na to domino. Děti ví, že vlastně potom se s tím dá ještě otáčet a tady u té tabulky už je to s tím otáčením složitější. Je to právě přes rolovací menu, tak tam byste mohli upravovat velikost, anebo ne, já jsem se převrátit, tak ne. Takže tady byste to domino museli skládat třeba jako schody, otáčet s tím nejde, takže třeba takto vedle sebe nějakým způsobem. A otáčecí kostky, ty by museli být teda už z těch obdélníků sestavené. Koukám se do chatu, je tam nějaký dotaz? Mazání nebo barvu? Odznačím, jak si odznačím mazání nebo barvu? Čeho myslíte? Té tabulky, aha, dobrý dotaz. Takže to si ukážem. Buď si zase dáte kroky zpět, což je ta žlutá, teda žlutá, kulatá šipka vlevo nahoře, už jsem asi trošku přepracovaná, se omlouvám. Kulatá šipka vlevo nahoře. A nebo u té tabulky, když si to teda ukážeme, že třeba mám něco nějak vybarveno a chci to sjednotit, takže pak už stačí hromadně označit třeba ten sloupeček nebo celou tabulku tak a nastavit hromadně, když vám svítí ten rámeček, ten blok kolem té tabulky, tak to jde všechno předělat. Jo? Takže takhle hromadně, nebo dávat úpravy zpět, nebo si tam dát prostě bílou, třeba která byla na začátku, ale nesmí vám tam blikat ten kurzor v té buňce, ale já potom kliknu ještě na ten čtverec vlevo nahoře, aby
mi ten kurzor zmizel a potom už vlastně pracuju s celou tou tabulkou. Jo, takže jestli to takhle stačí, mazání nebo barvu. Tím mazáním teďko přesně nechápu, co myslíte, jak si odznačit mazání. Jinak podívejte se, že z té tabulky vlastně dneska je možné i ty objekty dostat zpátky. Když tam mám tu devítku, tak já ji dokážu vyndat. Dřív to nešlo u těch starších verzí Smart Notebooku, u té jedenáctky určitě ne. Myslím si, že od té šestnáctky to začalo. Možná osmnáctky až. Takže vždycky nám ta tabulka všechno pohltila a nebyla schopná nám nic vrátit zpátky. Teďko už to jde. Můžete tabulku využít i na Sudoku, kdy vlastně vytvoříte dětem nějakou tabulku se zadáním. Vpravo jsou potom obrázky s nekonečným klonovačem, které můžou přetahovat. A teď se nám právě hodí to, že vlastně můžeme zpátky tu jahůdku vyndat, protože už v prvním řádku je. Dřív to prostě nešlo a dřív jsme to museli přenahrát, to znamená dát tam slovo nebo obrázek, který tam patří a ta tabulka to přijala ten objekt jako přes ten původní. Takže Sudoku. Další můžete mít čtenářskou aktivitu s tabulkou a vepsat tam věty, co se taky hodí třeba na nějakou hru do třídy, kdy děti potom zjišťují informace o medvědovi nebo o čem si tam zadáte. Můžete tabulku využít pro grafy. A já už bych se tabulkou víc nezdržovala, protože čas strašně rychle letí. A máme se ještě dneska naučit, jak si naučit smart notebook psát takhle krásně psacím písmem. Takže tady je návod. Nejdříve si otevřte stránky uložto.cz. Já už jsem si je tady připravila. Uložto.cz. Mám je otevřené. A druhý bod. Vyzkoušení písma například ve Wordu. Stáhneme si font Allodex, teda jmenuje se Allodex. A na stránkách Ulož to, jsem si zadala teda Allodex a vy si to můžete nechat stáhnout, takže to rozkliknu a vyberu si, jestli to chci stáhnout rychle a nebo stáhnout pomalu za 0 korun. Bude to 1 sekunda. To písmo, to je několik souborů a je to velice malé. Už to můžu otevřít a nebo ne, já si to dám nejdříve uložit. Tím pádem se mě to stáhlo sem. A teď vám ukážu, co se vám stáhne do počítače. Tak, je to tahle ta složka psací písmo Allodex. Takže první je Allodex, potom je Čtimě. Dám si teda Čtimě. A je tam návod, jak to písmo dostat vlastně do vůbec celého počítače, jak ho instalovat. Takže vy si musíte přes start a ovládací panely otevřít písma a dát si nainstalovat nové písmo. To je docela jednoduché, tady to máte popsané, takže já věřím, že to zvládnete. Ale to neznamená, že to písmo ještě bude ve Smart Notebooku. My ho tam teprve musíme dostat. No a dostaneme ho tam tak, že jakmile to Allodex máme nainstalované v počítači, já jsem přešla teď do toho Wordu, kde jsme vytvářeli ten pracovní list, a tak si napíšu nějakou větu třeba, nebo slovní spojení. Červená karkulka, písmo Allodex jsem nainstalovala do počítače, takže už v tom Wordu bych ho měla mít a mám ho tady, Allodex. Tak, zvětším si to, aby to bylo pořádně vidět. Červená karkulka. No a teď tohleto slovo nebo tu větu si skopíruji, takže zmáčknu Ctrl-C, otevřu si prázdný smart notebook a tam ho jenom vložím. Tak, dám Ctrl-V. A tímhletím krokem by se mě to psací písmo mělo dostat, já už jsem ho tam teda měla, a mělo by se mě zobrazit i tady v těch fontech a to úplně nahoře. Je možné, že vy třeba začínáte nějakým jiným písmem a ono se vám to takhle otevře, tak si jeďte ještě nahoru kolečkem na myši a uvidíte, že první bude Allodex. No a potom už můžete vlastně v tom písmu psát. Kde je ale problém?
Já si teďko napíšu nějaký text, kde budou různé typy napojení toho psacího písma. Takže třeba jenom tady si opíšu vložením slova z Wordu. Tak, kousíček textu jsem napsala. Co se nám může stát? Většinou v potřebuje doplnit ještě nožičku od prvního řádku a to si musíme ukázat, jak se to dělá. Mám to tady napsáno v Arialu, takže v horní liště si nastavím, že to bude Allodex a vidíte, co se mně stalo. Já tam musím prostě ty nožičky dovkládat. A vkládají se tam právě že paragrafem, takže já si stisknu předtím s paragraf na klávesnici a vložila jsem nožičku. Lo taky není dobře napojeno, takže zase dám paragraf. Je tu trošku nevýhoda, když pak přecházíte z jednoho fontu do druhého, ale myslím si, že je to lepší tohle písmo, než si ukládat třeba na prvním stupni jedno písmenko po druhém. Tam prostě ty paragrafy napsat. A kdybych teď z toho Allodexu přešla do čehokoliv jiného, tak vidíte, že ty paragrafy se mě tam prostě zobrazují. A je to právě proto, že tam chci mít ty navázání, jak se to říká, spodní zátrh, správně se to jmenuje, od té spodní linky. Takže měli bychom tam vkládat ten paragraf. Kde najdete paragraf, tak je to prostřední linka na klávesnici, jak je vykřičník. Zkuste si, pokud vám nejde vkládat, taky si zkuste přepnout klávesnici z české na anglickou. Mělo by to v té české, teda by to mělo jít, jestli nemáte tu anglickou. Tak a jinak, pokud chcete si vložit třeba nějaký symbol, tak přes lupu. Tam určitě ve Windows 10 znáte symboly, nebo to se jmenuje, myslím, vložení znaků, nebo znaky, vložení znaky. Mně se otvírá internet, takže já si budu muset vzpomenout ještě, jak se to jmenuje. Znak. Mapa znaků se to jmenuje. Aplikace Mapa znaků, ta je přímo ve Windows. A tam byste vlastně ten paragraf taky někde potom našli. Tam máte všechny znaky ze všech možných jazyků. Tak. Takže to by bylo vložení toho Allodexu do smart notebooku. No a vidím, že už zase mám problém se smart notebookem. Doufám, že se podíváme ještě na další stránku. Už máme posledních 7 minut webináře. Dobrý, už se zpamatoval. Ano, a tam jsou právě bloky smart. Já nevím, jestli je znáte. Jsou to matematické kostky vlastně, které umí počítat. Tak, já už je tady mám vložené, jsou interaktivní, takže si vezmu pero a třeba na té interaktivní tabuli můžu napsat. No, nechce mě pracovat už ten smart notebook a to nevím proč. Takže pořádně napíšu dvojku a takhle ji napojím do té kostky. Vlastně ta kostka by tu dvojku měla zobrazit. A budu chtít sčítat třeba s dětmi a přidám tam trojku, protože teď mám vyndanou kostku s plusem. Takže červeně jsem napojila trojku, jestli jsem to udělala dostatečně rychle. Ještě jednou zkusím. Jsem byla moc rychlá, protože tu trojku s tou čárou mě to zobrazilo jako jeden objekt. Takže chvíli počkám. Trojku jsem napsala, teď ji připojím. A je tam. A vidíte, že se mě i červeně zobrazila v kostce a mám výsledek. Takže to je super. Z té kostky s plusem můžu klidně plynule přejít a udělat housenku, dát si výsledek do kostky s mínusem. Čtyřka, psaní čtyřky je trošičku problematické, tak doufám, že se nám ta čtyřka napojí do další kostky. A takhle vlastně se ty kostky dají používat. Takže jsou tam kostky na sčítání, odčítání, násobení, dělení. Jsou v záložce doplňky. Ta záložka je vlevo ve smart notebooku ve vlastnostech. Teda pardon, v doplňcích.
a jmenuje se to Bloky Smart. Takže tam po rozkliknutí se nám zobrazí náhled na všechny možné kostky a dokonce dole máte i kostky na mocniny, odmocniny a poslední je kostka s otazníkem. A tyhle ty mám třeba tady, vy si můžete udělat takovou vlastně stránku podobnou kalkulačce, kdy už si předpřipravíte jednotlivé číslice nebo čísla a budete je tam obyčejným perem, čarami napojovat. Takže já si napojím teď jedničku do kostky s otazníkem a napojím si tam ještě trojku. A ten otazník znamená, že vlastně nevím, jaká tam proběhne matematická operace. Takže to musí ty děti objevit. A mám tady hodně kostek, tak mě to dneska zlobí. Takže doporučuji menší množství těch kostek na jedné stránce. Potom jsem vám chtěla ještě ukázat, že Smart Notebook umí vyhledávat obrázky. Taky je to v záložce doplňky. Pomocí čtverečku vlevo nahoře v té záložce se vrátím zpátky na seznam těch doplňků a mám tam hledání obrázků na webu. Tak, můžu hledat buď ve všech obrázcích, anebo třeba jenom Cliparty. Zkusím si tulipán najít. No a vlastně už nemusím otvírat v hodině nějaký webový prohlížeč a zdlouhavě tam vyhledávat ještě s buchví jakým podezřelým obsahem. Takže tady mě to bezpečně vyhledá. A pokud bych se chtěla podívat na tu konkrétní webovou stránku, tak v levém spodním rohu mám vždycky u každého vloženého obrázku přes tento nástroj hledání obrázku na webu, tak tam mám vždycky odkaz. Takže to by byly ty obrázky. A co je pro učitele úplně nejlepší, je nástroj YouTube, který taky je v doplňcích. Zase přejdu přes ty čtverečky a vložím si tam video z YouTube a vložím mě to tam bez reklam, to video. Takže tohle je do výuky suprová věc. Musím ale mít ve škole potom připojení k internetu. Takže třeba tady od Svěráka písničku. Už mě to na YouTube vyhledalo právě ta videa, jedno zaškrtnu. A už se mě tu přehrává, já si sundám sluchátka, abyste to slyšeli i se zvukem. Tak. Doufám, že to slyšíte. Tak, já zastavím. A opravdu by to nemělo být přerušované těmi reklamami. Takže vy si pouze vyberete, které to video chcete vložit a potom si ho dáte přidat na stránku. Ono už se vám tam připraví do té přípravy. Můžete takhle zkusit s dětmi hrát i dubbing a další podobné aktivity, které vymyslíte. Tak, co jsem chtěla ještě připomenout k tomu vytvoření pracovního listu, jsou vlastně ty výhody smart notebooku, kdy vy nemusíte nechávat obtékat ty objekty, můžete si zvolit libovolnou pozici textu, obrázku, můžete klidně vlastně ty objekty dát i na šikmo. Takže já si to takhle třeba natočím a i takhle se do toho Wordu ten objekt přes spodní lištu tím levým tlačítkem myši dá krásně přetáhnout. Vidíte to, je tam. A co je ještě výhoda teda, že si to všechno v tom smartu nachystáte a potom to hromadně můžete přetáhnout. Pozor na tabulku, tu teda vkládat buď zvlášť, anebo zdigitalizovat, to znamená vyfotit. Pak se vám trošičku zvětší a vy si tu velikost teda ve Wordu ještě můžete upravit. Tak, takže to by bylo k těm netradičním nástrojům smart notebooku dneska všechno. Máte nějaké dotazy? Pokud máte dotazy, tak mě to napište do chatu. Pokud ne, tak já vám poděkuju za pozornost. Ještě připomenu teda ten svůj blog, kde můžete dohledat i různé další informace o výuce online nebo i o různých typech do výuky.
Takže já vám děkuji za pozornost. Pokud nejsou dotazy, tak stačí vpravo nahoře křížkem zavřít webinář a těším se teda někdy příště zase na vás u dalšího webináře. Díky, nashledanou.